Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho videjka a dneska se podíváme na nejdivnější věci, který kdy kdo našel na Google mapách. Jsem na to opravdu zvědavej, každopádně teď vás chci ještě pozvat v pátek na videjko, protože budeme otvírat tyhle ty dva bad boye. Kdybyste nevěděli, tak to jsou Pokémoní balíčky z 99., to znamená více jak 20 let starý. Musím na ně být hodně opatrný, protože tam můžou být kartičky, co stojí i několik stovek tisíc. Každopádně to uvidíte až v pátek. Já s tobou nervní, každopádně my teďka jdeme na to. No to fuck, jak se tam dostala. Každopádně ty paneláky taky vypadají dost divně. Nicméně, tohle je fotka z Hongkongu, kde prostě, proč ne, že jo, je výletní loď uprostřed cesty. Takový ten pocit, když jste miliardář, ale bojíte se moře, ty vole. Tak si hodíte 50-metrovou jachtu k baráku, proč ne? A ta musí být obrovská, když to porovnáte s těma panelákama. What the fuck, to vypadá jak obrovský krab. Jako nevěřím tomu, to musí být Photoshop, protože tady máte, co to je, lodě nebo auta, takže by ten krab měl třeba 40 metrů, to je blbost asi. Ty vole, ale teď jsem co kdyby to nebyl Photoshop? Co kdyby opravdu, protože jako kolik 93%, 92% oceánu furt nemáme prozkoumanýho. Co když fakt jako někde hluboko v tom moři žijou takovýhle hovada? Jak já nevím jak vy jo, ale pro mě je krab prostě mořský pavouk, protože to taky má 8 nohou, fuj, prostě se mi to nelíbí. Za to krabí klepítka, ty jsou výborný. Z jednoho takovýhleho bych se dokonce pořádně najet. Tak tohle je hodně creepy, ty vole. Píšou, že to má být kočka. Mně to přijde jak nějaký divný mimo. Zemštěn. Jako mít tohle sto rozesetý kolem baráku, tak bych se asi moc nevyspal. To je hnusný, ty vole, fuj. Irák, krvavé jezero. Pokud vaše rodina pije vodu z tohohle z toho jezera, tak se není čemu divit, že se průměrného věku dožívá 20 let. Takový to, když máš chemickou továrnu a trošku ti uteče do řeky. Třeba takhle vypadala Bečva, ty vole. Nice. Tohle je opuštěná výletní loď někde na Antarktidě. Jako já nevím, já jsem byl na výletní lodi a poslední místo, kam bych s ní chtěl plout, je Antarktida. Většina těch lodí je dělaných jako do tepla. Ale teď si vemte, že tam jste na dovolený. Reálně si zaplatíte lístky na tuhle tu výletní loď na Antarktidu. To musí být drahý jak prase. Přijedete tam, něco se stane a vy tu loď musíte opustit. Dovolená za všechny prachy. To je asi stejně super, jako když řekneš, že jedeš k moři a pak pojedeš do Polska. What the fuck, proč by tohle někdo dělal? Tohle to je jedna hora v Chile, takže ten nápis musí být sakra veliký. Ale furt přemýšlím proč. Teď tam nikde nic není. To musí právě někdo cíleně hledat na těch Google mapách. Takový ten pocit, když jste marketingový ředitel v Coca-Cole a zbývá vám 20 milionů, který prostě musíte utratit, jinak vám je příští rok nedají. Tak vymýšlíte pičoviny, vole. Kdybyste chtěli další videjko z Google map, tak se hoďte 15 000 lajků. Už jsou tady, vole. Už jsou tady. Dámy a pánové, tohle je mimozemská tvář na Antarktidě. Jako what the fuck, ale tohle to ti prostě příroda neudělá, ty tam je i nos a oči. I náznak rtů, ty vole. Ale ono, když se podíváte, tak tady to taky trošku vypadá jak tváře. Jako divný, ale jo? Čínský Michael Jackson po plastice nebo něco takový. Tady mají nosní dírky. Jako já nevím, jo, já zas nechci být člověk, který říká, ty ve, všude jsou tady mimozemštění a vládnou nám ještě ří lidi, ale tohle aby vytvořila příroda. A zas jako je to na Antarktidě, tam není úplně tolik lidí, kteří by mohli takhle prankovat Google mapy. Tohle je Gulliver a je to na střeše jedné španělské budovy. Gulliver byl takový ten týpek, jak objevil ty úplně mrňavý lidi, kteří se ho pak snažili sejmout, co? Já jsem ten film viděl naposled s Jackem Blackem. Já teď nevím, jak to v knížce je. No ale jako když to porovnám s těma pruhoma na té silnici nebo s těma stromama, tak ta postava musí být strašně veliká. Ale zase ty vole, je to v místě, kde to stejně nikdo jiný, kromě Google Map, neuvidí. Tyva, i když tohle to může vypadat jako třeba nějaká dlažba, tak je to obrovská továrna na sůl, ale vypadá tak nějaký umělecký dílo nebo kamínky. A tohle to všechno jsou prostě nějaký jezera. To je masakr. Je fakt, že mě nikdy nenapadlo, že existuje továrna na sůl. Já jsem prostě nikdy nepřemýšlel, kde se ta sůl bere, jako já jsem čekal, že z moře, ale oni na ní jsou evidentně továrny. To je hustý, ty vole. To vypadá, kdyby tam vlítnul nějaký meteory. Tohleto je Jižní Amerika a tohleto je Antarktida, takže tohleto je vlastně to, co oddělilo tyhlety dva kontinenty od sebe. To je masakr, jak to takhle vypadá. Jako fakt to vypadá, jako kdyby tam něco vlítlo. No ale to asi nic být nemohlo, jinak by to naši planetu zničilo, protože tohleto je několik tisíc kilometrů, že? Takže by to bylo mnohokrát větší než ten starý, co třeba vyhubil dinosaury. Ten podle mě udělal kráter, který byl takhle jako třeba malinkatej. Tahle fotka je pojmenovaná jako mořská příšera na Novém Zélandu. Já nevím, mně to prostě přijde jako puklina v moři. Teda pokud samozřejmě není víc fotek, že se ta puklina hejbe, ty vole, že za 10 minut je úplně jinde. A taky je zajímavý, jak tady z toho jdou ty vlny takhle divně. Že jako vlna se ti tady takhle divně nezlomí, že jo. Hej kámo, ono v té hloubině moře něco bude. A až to naserem. Každopádně já si myslím, že tahle ta příšera bude v pohodě, že bude OK.
What the fuck? Dámy a pánové, jelikož to pořizuje snímky, tak se může stát, že se během té fotky něco uděje. Tohle to je například explodující ruská loď. Neřekněte, jak lidi tyhle ty věci hledají. Jako jestli fakt třeba 4 hodiny reálně projíždí prostě Google mapy, dokud nenajdou něco divného. To by mohlo být zajímavý. Najdeme něco v Česku, ty vole. Já co jsem tady teďka třeba našel, je to myslím ten Hitlerův most, že jo, že ho nedodělal. Že to je prostě most, co končí takhle ve vodě a nikam dál nevede. OK, vrátíme se tady k tomu. Tohle to je prej na Antarktidě havarovaný UFO. Jako taky to může být spadlá družice, protože těch družic tady lítá 10 000 nad náma. Tak asi úplně bych hnedka neříkal, že to je UFO. Ne, co říkají Američani? Oni říkají meteorologický balon, že jo, všem. Ty vole, ale ono to vypadá jako vstup do té speciální jeskyně, kterou měl Superman. Pevnost samoty nebo něco takového. Pevnost samoty, vole! Ještě, že mám holku, protože když tuhle informace vím, tak bych opravdu měl pevnost samoty. What the fuck, tohle to nechceš vidět, ty vole. To je totiž krvavá stopa. A je to vražda v přímém přenosu. Pro jistotu, YouTube je hodně citlivý, tak vám to asi trošku zamažu, ale jako tohle nechcete vidět, ty vole. Ale vemte si, že jste na odlehlém místě, ty vole, máte to přesně vymyšlený a zrovna nad vám letí satelit Google, který to vyfotí. Jenom do prdele. Mořská příšera v Antarktidě. Doufám, že se to popere s tím krabem, ty vole. Já tam sice nic nevidím, jo, přijde mi to jako obrys Godzilly, ale tady něco je. To bude nějaký plejtvák nebo něco takového, ne? Akorát je to divně vyfocený, když tohle vypadá jako kus krakatice. Ty vole, já už jsem dlouho neviděl ten film Krakatice, asi si ho pustím. Ty vole, pustím! Dobře! Taky si puste Krakatici! No fakt nevím, ale je to nechutný. Tam je problém, že vy to nemáte s čím porovnat, že jo? Protože tam není žádný měřítko. Takže nevíte, jestli to, na co koukáte, má 100 metrů, anebo metr a půl. Ale podle těch vln to bude větší. Oh, už nikdy nepůjdu do moře asi. Tohle to je v Líbyi a je to bazén, nebo prostě nějaká vodní plocha, která nemá dno, anebo má to dno strašně hluboko a není vidět. Ty vole, do toho bych nevlez. Tohle bych měl úplný pocit, ty vole, že to jde do půlky planety a budou v tom ty příšery, ty vole. Budou se vylejzat kaiju. Já nevím, ale já jsem takový ten typ, že fakt nemám rád, když jsem ve vodě, když nevidím pod sebe a nevidím na dno. Že tam je pode mnou jenom ta temnota. Oh, takže z tohohle mám úplně husí kůži. Zelené kruhy v Nevadě. A tak tady je asi jasné, že to dělají lidi, ne? Podle mě to třeba budou nějaký zelený bazény nebo taky prostě nějaký divný farmy. Ale ty vole, jak je to symetrický, co? Jak to mají všechno rozdělený na ty čtverce? Kdo ví, jestli to není zástěrka pro nějakou oblast 51. Obří trojúhelník v Americe. Jako kdyby to tam nestálo delší dobu, tak bych si myslel, že to tam udělal Kazma. To bude asi nějaký starý divný letiště, ne? Jaký je jiný důvod, proč by někdo dělal obrovský trojúhelník uprostřed pouště? Já bych si to třeba na zahradu nedal. Tohle ovšem vypadá hodně zajímavě. To je taky v Americe a jsou to rybníky chloridu draselného. Nevím, proč někdo dělá rybníky chloridu draselného, ale tady můžete vidět rybníky chloridu draselného. Ano, moc mě baví říkat tohle slovo. Tam se ale asi nevykoupíš. Utopený auto na Bahamách. Ale utopený teda hodně daleko od břehu, ty vole. To buď to někde muselo sjet a muselo ho tam dovlíct proud. A nebo to bylo v Grand Tour, že vyloženě úplně očišete auto, necháte jenom karosérii a to pak někam hodíte a on z toho vznikne nějaký malej korálový útes. Takže si myslím, že to je spíš ono asi. Dámy a pánové, tohle se jmenuje hřbitov letadel a je to v Arizóně. Sem se vozej americký vyřazený letadla. Ty vole, jak to je pěkně seřazený, že jo? To dělal nějaký perfekcionista. Tady vidíte i ty asi vrtulníky, předpokládám. Nebo hodně malý letadla. My neříkejte, ty vole, nějaký business plan, že si koupíte 2-3 letadla, to nemůže stát takový majlant, když jsou vyřazen. Cení jim tam hnijou. A uděláte z toho třeba nějakou stylovou restauraci prostě. Hej kámo, to je nápad. Ne, že mi to někdo vezmete. Uděláme si letadlovou restauraci. Ale všichni tam budou jako v první třídě. Já mít 50 milionů navíc, tak ne bych věděl, co s tím dělat. Mě mohl založit Bugstrix. I když to možná vypadá jako hra, tak ve skutečnosti to je kráter, který vzniknul tak, že tady na to místo před 50 000 lety narazil meteorit. Tady můžete mít porovnání nějakýho obrovského baráku a haly. To asi nebyl malý kousek. O, to je masakr. Dámy a páni, tohle je největší plavecký bazén na světě. Můžete to poznat jenom z toho, že tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hotelů. Ty vole, tady vidíte ty pláže soukromí. Tady máte pro porovnání klasický velký bazén. Každopádně je to v rezortu v Chile, kdybyste se tam chtěli jet podívat. Za týchka se jdu zaplavat, dám si 2 bazény, takže za 9 hodin jsem zpátky. Ty vole, to je tak velký, že už tam se musí tvořit vlny, ne? Tam byste zaparkovali jachtu. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. V pátek určitě čekujte to Pokémoní videjko, bude to velký. Je to jediná rozbalovačka těchhle z těch balíků v České republice. A podle toho, jak jde cena nahoru, tak možná taky jediná. Každopádně mějte se krásně, tady se podívejte.
mrkněte na další videjka, nebo se připojte do naší užší komunity, pokud byste mě chtěli podpořit. Máte tam spoustu výhod. Videa o den dřív, několik speciálních tajných sérií, snad 60 tajných videí, takže máte na co koukat. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.